večer, vážení diváci, příznivci rodiny. Vítám vás s co nejsrdečněji na našem koncertě v Koleců Zizů. Doufejme, že se stane tradicí, že budeme moct v červnu kdy zaspívat v tomto krásném prostoru, a to hlavně díky místnímu faráři panu Ondřeji Pelarovi. Já mu za to moc krát děkuju. Vážím si toho, že nám propůjčuje tento krásný prostor, vždy, když si řekneme. Takže děkuji moc krát, panu faráři. Vždycky si něco připravuji úvodem. Tentokrát tu pojmu trochu netradiční. Koncert skončí, děkuje se a vlastně se trochu zapomíná na člověka, který je jednou z velmi důležitých součástí sboru, a to je klavírista nebo klavírista. Já bych vám na úvod ráda ho tentokrát představila. Je to pan Honza Braun. Že dokáže doprovodit věci, které vůbec nejsou napsané pro sbor a klavír. Většina skladeb nebo písní jsou psány a kapela, to znamená pouze bez doprovodu klavíru. Jedině náš sbor má možnost, a to díky tomuto klavíristovi, to hrát všechno s ní, protože on je neskutečně intuitivní, empativní a dokáže zahrát v notách to, co by někteří skladatelé ani nebyli schopni do těch not napsat, kdyby to napsali pro klavír. Co jiného si přát pro mě jako sbormistra, než mít takového repetitora, na kterého si můžete nejen spolehnout, ale můžete s ním souznít. A to souznění vám zkusíme dnešní večer to ukázat. Tak to jste můžete právě poslední věc. Skladby vám budu uvádět, máte sice program, ale to nikdo ne. Zase netrčí. Když nacvičujeme skladbu nebo píseň, vždy se k tomu vážou určité průpovídky typu ježiš, to je smutný, ježiš, mi se to líbí, mně se to nelíbí, je to pomalý, nebo jaký. A tak ke každé skladbě trošku vám nastíním, jaké to je, když to nacvičujeme, protože někdy je to opravdu stojí za to. Takže začneme s skladbou, což si mě mámela hezká dáš. To je taková klasika zborová. Skladatel Jaroslav Krček je plzeňským rodákem, asi několik let vedl smíšený zbor Česká píseň. A je to mistr upravování folklorních věcí. Jeho stylizace jsou naprosto bravurní a my vám jednu z nich dnešní večer zaspíváme. Oh.
netradiční úpravu. Možná se vám to ani nestačíte pořádně poslouchat, protože tato skladba trvá pouze půl minuty a váže se k ní taková příhoda. Opravdu jsme se s ní velmi nadřeli a otázka na mě byla, tak dlouho jsme to prodlovali, tak jsme to dřeli a ono to bude trvat jenom půl minuty. Nebylo by dobré dát to třeba třikrát po sobě? Ne, bohužel ne, tady se mi napsaná takto, když se zpamatujete, je konec. Ale dali jsme se s ní, asi půl, cvičili jsme ji asi půl roku, tak jenom vemte, jak je to paradox.
chtivší pro dámský. Dokonce mám opravdu pro tříhlasý mužský sbor, tak to zatím necháme. Kdyby nám někdo z řad vás, byste se s námi chtěli zaspívat, muži sílí, ale ještě by to pár posel sneslo. Takže opravdu pro mužský hlas zatím necháme, ale i zde muži velmi vyniknou. Nemají moc slov, za to... radovali, že mají solo, ale na druhou stranu
taky když mám slovo, tak mám hodně slov. Takže to chce paměť. Jde to ruku v ruce, to znamená, zpívám sloku a musím se ji naučit. Takže teď mám pár let předvedou, jak mají bravurní paměť a jak krásný zpívají. Thank you.
protože hrát, ale tak už to bývá obohatit zbor, to je první skladba, kterou jsme obohatili nástroji, a je to skladba od Vlastivéla Zachutané. Thank you.
místo Ave Maria, Aleluja. Kvitováno to bylo chlapci, protože celá píseň je slovo Aleluja. Takže nebylo to, na slova to nebylo náročné. Thank you.
ne naší republiky, ale slovenské. Eugen Suchoň, skladatel slovenský, který byl zakladatelem Slovenské národní opery a velmi často zhudebňoval lidové téma a napsal krásnou píseň Aká jsi mi krásná, ty rodná zemoje. Thank you.
to vlastně všechno děláme. A určitě by mě nezapomněli, že jsem neřekla svoji nejoblíbenější větu nakonec, protože zpíváme skladbu, která se jmenuje Happy. A já vždycky řeknu, že buďte všichni happy, buďte šťastní. To je naše přání, protože my, když zpíváme, tak šťastní jsme. To znamená, že my bychom byli rádi, kdybyste byli i vy. To znamená, buďme všichni happy.